Píše se počátek 18. století. Zatímco si císařská vrchnost ve Vídni užívá přepichu habsburské monarchie, tady, v drsném pohraničí Moravy a Slezska vládne jen bída, nekonečná robota a strach. Dlouhé roky válek a kruté daně srazily obyčejný lid na kolena. Zámečtí páni, hejtmané a drábové si berou, co chtějí. Když vám ale vrchnost vezme úplně všechno, ztratíte i strach. V těch nejhlubších a nejčernějších lesích Beskyd se začal rodit vzdor. Zběhové z vojny, zoufalí sedláci i synové hor. Říkali jim zbojníci. Pro pány to byli jen sprostí zloději, ale pro utlačovaný lid znamenali naději. Byli to muži, kteří odmítali sklonit hřbet, a mezi nimi zářilo jedno jméno jasněji než všechna ostatní. Ondráš z Janovic, pán Lysé hory. Říkalo se, že ho žádná kulka netrefí, že je chráněn temnými silami. Páni se třásli už jen u vyslovení jeho jména a chudí potají slavili každý jeho úder proti panským statkům. Jenže i ta největší legenda má rodinu a krev není voda. Proradný hejtman Prchlík a jeho drábové odvlekli Ondrášova otce do vlhkých a temných žalářů hradu Hukvaldy. Biskupova nedobytná pevnost se měla stát jeho hrobem. Vrchnost si myslela, že tím zbojníka konečně zlomí. Místo toho ale rozpoutala bouři, na kterou Hukvaldy nebyly připravené. Toto je příběh o noci, kdy se zbojnická krev postavila chladným kamenným zdem. O večeru, kdy se v hlubokém lese sešly dvě největší legendy své doby, Ondráš a Jánošík. Ondrášu, jsou tu. Pánové! Ondráš! Jurko! Chalani! Díky, že jste dorazili. Jasná vec. Treba pomôcť kamarátom v núdzi. A my si toho velice vážíme. Vážně, chalani. No dobre, povedz. Ako to máš vymyslené? Už vieš, že presne držia tvojho otca? Pajtek. Je na Hukvaldech v žaláři ve sklepení, je tam s ním i kovářík. Na Hukvaldoch? Veď tam sa to hemží vojakmi. A právě proto jste tady vy, chlapci. Co máš za ľubom? Chlapčík? V oboře pod hradem je malá osada, v které přebývají portáši. Portáši? Nově vznikající bezpečnostní sbor, který má strážit hranici mezi Moravou a Úhrami. A to před pašeráky a zbojníky. Ještě to nemají potvrzené papírem, ale co není, to může být. A čo s nimi? Když osada začne hořet, jistě vyšlou nemalou část stráží jim na pomoc. Chápem. Takže chceš, aby sme odvedli pozornosť tým, že urobíme nemalú spúšť. Přesně tak. A vy potom čo? My potom přijdeme převlečení zahradní stráž pro Fojta. To bohužel nepůjde. Lendo? Zdař Bůh, pánové. Mluv. Nemáme uniformy. Jak to? Strážný mi je nechtěl vydat, že by skončil na šibenici. Hrozil jsem mu vším možným, ale stejně nevím jak. Čo teraz? To není všechno. Uniformy sice nevydal, ale ukradl jsem mu klíče od výpadní branky. Pánové, potichu. Nejsme daleko od hradu a nechceme se prozradit dřív, než padne tma. No dobre. Tak máte kľúče od výpadnej brány. Na čo to je? Výpadní brána je u hlavního paláce, tam, kde je žalář. Stačí projít podél hradeb, přes most a nádvoří. A jsme tam, nebudeme muset přes celý hrad. To znie slubne. A co stráže, Polendo? Pár jich tam po cestě je, ale nic, co bychom nezvládli. Jsou všichni po ruce?
Nebudeme moc střílet, ať se neprozradíme, takže budeme používat jenom dýky. Jeden bude asi hlídkovat u rytířského sálu. Vajtek, vem si sebou samostříl. Dobře, Ondro. Zámecký hitman. Prchlík má nějakou návštěvu, takže bude celý večer zalezlý a bude se chvástat. Ještě k těm portášům, pánové. Několikrát jsem je viděl přesouvat se nahoru na hrad a potom zase zpátky, tak aby nás nezaskočili. Koľka ti idete na ten hrad? Půjdeme ve třech. Chlopčík, Vajtek a já. Proč? Zober so sebou aj Polandu a Rezníčka. Daj ich niekde na vyvýšené miesto a nech ti kryjú chrbát puškami. Keby náhodou niečo nešlo podľa plánu. To je dobrý nápad, díky, Julko. Vieš, že na Janošeka je vždycky spolách, ale predsa len nebude tvoj otec robiť problémy? Nerád by som svojich chlapcov vystavoval nebezpečenstvu len tak pre nič za nič. Neboj, můj otec problémy dělat nebude. Len abych. Plán byl jasný. Osvobodit otce, rozpoutat peklo. Jsem rád, že jste se uvolili přijet na můj hrad a tak buďte mými vzácnými hosty. Apropos, pánové, když jsme už tak u toho povídání, už jsem vám vyprávěl ten příběh, který se mi stal onehdá na druhý svátek svaté Kateřiny. No to nie, dopravajte, pane. Tak, pánové, to bylo tak. Já vstoupil do šenku. Peněz při sobě fůry, jako vždy, pánové, jak se na dobrého šlechtice sluší a patří. Porčul jsem si nejlepšího vína a tučných pečení.
teď není čas. Pojď! Ne, Ondro! Já nikam nejdu. Proč? Já věřím v Boží spravedlnost. A já jsem nevinný. Ty nejsi jako já. A já nejsem ty. A ty jsi skvrna rodiny. Běž pryč! Všechno tady vyberte. Šentýřka blížila se s plnou krásnou číší vína. Já myslel, že drachněcík me přivynese ke mně i doleje trůňku vína. No, ovšem ona počala se skláněti na toho orvance, no považte, pánové. Ovšem čeho jsem se dočkal? Začal tasit. Taká drzost. Pánové, kde se tasí, já vždy střílím. Mimochodem, dobrá zbrojnická práce. Vídeň jak jinak, pánové, na bohaté šlechtice a bez váhání. Prásk tak, vývor. Rovnou mezi oči. Presná rada. Jak pravím, mezi oči, pánové. Krve teklo jako potok. No, pánové, když už jsme u těch potoků, já musím ne doléti, ale vyléti drachně své číše v místech, kde i nejlepší šlechticové, jako jsem já, pánové, chodí vždy sami. Opatrně, pán. A územníkost. Ondráš! Stráže! Portáši! Padáme! Zabijte ho! Zabijte ho! Zabte ho!
Kamenné hradby Hukvald zůstaly daleko za nimi, zahalené do chladné ranní mlhy a dýmu z právě dohořelých pochodní. Ondrášův otec sice odmítl opustit zdi svého vězení a zvolil cestu boží spravedlnosti, ale zbojníci neodcházeli s prázdnou. Pánská pokladnice padla a s ní i mýtus o nedobytnosti biskupského hradu. V raním oparu Beskydských lesů, tam, kde se horské stezky dělí směrem na Moravu a k uherským hranicím, došlo k loučení. Jánoši, Ondráš, kde máš otca? asi se pomátl na rozumu a zůstal tam. Takže to všetko bolo zbytočné? Zbytočné to nebylo. Čo to je? Jurko, bez vás bychom to nezvládli. Tak jsme si cestou zpátky od prchlíka vzali jisté odškodné za určité nepříjemnosti, které nám způsobil. A Kovařík? Je s námi, je trochu rotlučený, ale bude v pohodě. A u vás? Všichni bez úhony? Do jedného. To rád slyším. Keby si v budúcnosti potreboval pomôcť, kľudne sa ozvi. My sa teraz na pár dní stiahneme do hôr, kým sa celá situácia upokojí. To je dobrý nápad. Ondráš? Jánošík? Ondráš a Jánošík, dva králové hor, si naposledy pohlédli do očí. Část lupu však záměrně nechali divé Haně, aby lidé v podhradí měli o čem mluvit. Aby se příběh o této noci šířil od chalupy k chalupě a aby naděje utlačovaných v těchto drsných horách znovu ožila. Takže pánové, všechno si rozdělíme rovným dílem, je vám to jasný? Paráda. Tato noc na Hukvaldech však byla jen jedním krátkým zábleskem v divokém životě pána Lysé hory. Jedna odvážná výprava, jedna vyhraná bitva v nekonečném zápase s panskou nevolí. Ondrášův osud je hluboký a nepropustný jako samotné beskydské hvozdy. A tohle byla pouze jedna jediná kapitola z legendy, která odmítá zemřít. Mnoho dalších příběhů, velkých vítězství, hořkých zrad i tajemných kouzel na své odvyprávění teprve čeká. Protože dokud v horách šumí stromy a lidé touží po svobodě, zbojnická píseň nikdy neutichne.